uděláme to takto. Prosím paní Zdeňkovou, aby se představila, pak to představí pan Vašniček a pak budete dávat ty dotazy. Takže paní Zdeňková. Dobrý den, vážení zastupitelé, vážené zastupitelky. Přestože je známo, že ani já, Hnutí pro Prahu 11, nejsme a nebudeme součástí této koalice, tak mi dovolte přesto pár slov. Hovořím tady k vám z pozice zástupce strany, která získala největší počet mandátů v loňských komunálních volbách a možná trošku symbolicky tady hovořím jako zastupitelka s nejvyšším počtem preferenčních hlasů, což mě osobně velmi těší. Já jsem chtěla hlavně uvést některé důvody, proč mě ta chystaná koalice netěší. A možná bych úvodem řekla jednu věc, a to je to, že mi principiálně vůbec nevadí, když se spojí ostatní strany proti vítězi voleb. Já s tím osobně nemám problém, ale s čím mám velký problém je, když voliči jedné ze stran koalice, myslím si, že prokazatelně měli jiná očekávání od své strany, kterou volili, než ta, v které nakonec ta strana v koalici končí. Myslím si, že není žádným tajemstvím, že hovořím o voličích České pirátské strany, kteří jak před volbami, tak několik let z činnosti Pirátu na magistrátu a ve sněmovně mohli získat dojem, že tito lidé jsou nosiči změny, že jsou to nositelé nových hesel a nových pořádků v politice, hlavně té slušnosti, a změny kurzu a na Prahu změny a všechna tato hesla musela prostě voličům evokovat, že by k nějaké změně mělo dojít. Nikterak jsme nezastírali, že naše Hnutí pro Prahu 11 vidí v České pirátské straně ty správné partnery, protože naše hnutí již 10 let působící na Jižním městě nositeli těchto změn a těchto pořádků rozhodně je. A očekávali jsme, že ti, kteří něco slibují před volbama, že to tak budou taky plnit. Chtěla jsem se vyhnout kritice ostatních stran, jako je ANO a TOP 09, protože jejich působení známe a víme, co od těch lidí můžeme čekat. Česká pirátská strana ode mě v tomto projevu bohužel tato slova prostě slyšet musí a sdělit nahlas, by se to mělo. Chtěla jsem říct, že Hnutí pro Prahu 11 vzniklo v roce 2009, je to paradoxně 10 let, co jsem tady stála poprvé, s peticí obyvatel na Rostylech, kteří protestovali proti zástavbě tohoto území, rozsáhlé území 34 hektarů, změnou územního plánu, takzvané Velké Rostyly. Když jsem sem přišla, stála jsem tady s panem profesorem Kohákem, který mě jako občan tenkrát přišel morálně podpořit. Seděli tady stejné tváře až na tuto levou část zastupitelstva, seděli pan Jirava, paní Soukupová, samozřejmě pan Mlýnský tady ve vedení a koukali na mě, troufnu si říct, jak kdybych spala z měsíce. Byla to velká doma temna, kdy se nenosily petice, nenosil se žádný občanský odpor, ani žádná občanská aktivita. Takže za těch 10 let tady stojím znovu a rovnou vím a říkám, že jsem symbolickým kandidátem, který vám tyto věci cítí potřebu sdělit. Závěrem bych chtěla popřát, a mimochodem ještě k tomu, co jsem říkala, já bych poprosila Katku Zelenkovou, jestli by mohla zvednout svoji pravou ruku, na které visí náramky, jsou to náramky Hnutí pro Prahu 11 a České pirátské strany, jenom aby ostatní kolegové věděli, jak upřímně jsme mysleli své působení na radnici s potenciálními partnery. Chtěla jsem ještě závěrem říct popřát, hlavně tedy České pirátské straně, aby ve svém působení poznala, kdy se jedná ve vašich činech o kompromisy a kdy už se bude jednat o plnění přání a zájmu někoho jiného. Protože tohleto poznání je velmi těžké, moc je mocná. Viděli jsme spousta lidí a kolegů, jež politika změnila a jež změnila moc. Tudíž já vám přeju, abyste to poznali, ten moment, kdy už budete plnit zájmy někoho jiného a abyste měli sílu se podle toho zachovat. A ještě závěrem chci říct, že Hnutí pro Prahu 11 je plné pracovitých, poctivých lidí, kteří nemají gumovou morálku a proto je tolik těžké s nimi se domluvit nějak jinak, než tím, že plní své morální zásady. A proto je tak těžké, aby jsem dneska třeba byla i já zvolena starostkou. Třeba někdy příště. Děkuji.
Děkuji za slovo, pane předsedající. Já je podohlávám s vás znám, ale překvapila mě kandidátka Šárka Zdeňková a měl bych dotaz, pokud byste dneska uspěla a já bych vám dal třeba svůj hlas, jak budete prosazovat svůj program, když nebudete většinou zastupitelstvu? Děkuji. Děkuji za dotaz. Já už jsem úvodem tady svého úvodního slova říkala, že jsem si vědoma toho, že nejsme ani já, ani Hnutí pro Prahu 11 součástí koalice, tudíž můj projev je velmi symbolický a měl poukázat na to, že koalice, která se připravuje, vrací do hry oficiálně lidi, které se podařilo v roce 2014 alespoň na čas vytěsnit z jeho městské politiky. Narážím na zastupitele ODS, na trestně stíhané zástupce ODS za majetkové, za prodej pozemku a za majetkové záležitosti, tudíž za věci, které by veřejnosti měly být známy, nejenom známy, ale které by se měly považovat za závažné, že to není jako když někdo sebere rohlík v krámu. Takže můžete se mě zeptat znovu a já vám znovu řeknu, že tato koalice znovu vrací do hry lidi, kteří tady již neměli a ve slušné politice neměli již co dělat. To je ta hlavní můj vzkaz a budu to tady opakovat, kdykoliv mi dáte slovo. Soukupová. Radka Soukupová, starostové nezávislí, TOP 09. Já mám jeden dotaz na všechny tři kandidáty na starostu. V současné době neexistuje na Praze 11 žádná dlouhodobá rozvojová vize. Není tady žádný dlouhodobý plán rozvoje města. Pokud byste se stali starostkou nebo starostou, s jakou vizí byste to město vedli a jak byste si ho představovali za 10 let, kam byste ho chtěli pod vaším vedením dovést? Děkuji. Asi začneme od dámy. Držím mikrofon, tak si dovolím asi reagovat jako první. Tak než zopakuju to, co zopakuju, každý svůj příspěvek, tak vám řeknu, že jsem před pár dny byla na návštěvě v městské části Praha Petrovice, která má na radnici krásný výhled na jižní město. A paní starostka, byť členka ODS, tak říká, víte, my tady bytu máme dost, my hlavně chceme, aby ti lidé, kteří tady zůstávají, tak aby tady zůstávali rádi. Prostě my zvyšujeme kvalitu bydlení. Náš cíl není, aby tady bylo mraky dalších bytů a tisíce bytů. Takže přestože kouká přes údolí na jižní město, dá se, že jsme se shodli na tom, že naprosto nechápe, proč tady politické reprezentace pořád a pořád dokola hájí zájmy developerů a několik místních lidí. To je prostě fakt. A je tam teďka čtvrté volební období je úspěšná starostka. Takže není to o těch počtech bytů, není to o těch vizích a rozvojích, prostě za těmhle těmi termíny se schovává zase jenom to, že až přijde pan Paser, nebo tam vzadu sedí pan Kupeška, developeři, tak prostě jim budete vycházet vstříc, možná až to nesedí. A prostě vím to z té rady, vím, jak to tam fungovalo, vím, jak se rozpadala koalice HPP, TOP a ANO. Bylo to proto, že se tam začaly pomalinku, polehku protačovat developerské záměry. Je to celé v oboji těchto dvou principů. Princip, který hájí zájmy obyvatel, proto si troufám říct, že opakovaně HPP vyhrává volby. A druhý princip, který hájí zájmy developerů. A o tom bylo to usnesení o veřejném zájmu. Hájit veřejný zájem nad individuální zájem. To je prostě to, proč tady stojím já a proč vedle mě možná stojí někdo jiný, který oficiálně vrací do hry tamhle vykřížkovaného politiky, vykřížkovaného pana magistra Mlejnského. Takže znovu zopakuji, budu na to pořád upozorňovat. Dotaz, který se týká problému, který s nejižmi se rozvíjí a bude čím dát více aktuální a jmenuje se zastavování pozemků využitých školou, základními školami k výstavbě komerčních hal. Tyto pozemky se nalezají většinou v lokalitách na okrajích. Víme konkrétně Kateřinka, Mzoš a Milíčov. A tam mi se chtěl poptat v rámci Milíčova v másnou stavě, tak jsem slyšel velký Hammersport. Já bych se rád zeptal všech tří kandidátů, pokud budou starosty. A jelikož všichni tři jsou zastupitelé, opravdu nějací zajímají, tak vědí, že Hammersport se xkrát projednával přímo s občany z lokality, a tyto občané opakovaně vyjadrují nesouhlas, masivní nesouhlas s touto výstavbou. Chtěl bych se vás zeptat, jestli to, že občané vyjádří nesouhlas, jestli to považujete za veřejný zájem nebo pouze za názor jakési utilitární skupiny, která brání své domovy. A pokud byste měli
vyjádří nesouhlas těchto občanů, konkrétně v případě toho Hammersportu, jak byste s tím naložili? Možná než začnu odpovídat, zareaguju na pana kolegu Jirku. A přesně takhle nějak si myslím, že třeba Hnutí pro Prahu 11 na té radnici fungovalo, ale potom, když narazíte, já jsem strašně zvědavá, jak to potom s vámi bude v praxi, protože když narazíte na tu realitu těch zájmů, tak já budu třeba strašně zvědavá, jak se bude dál vyvíjet záměr Passer Investu. Protože už ní Česká pirátská strana podporuje změnu územního plánu z nezastavitelného území na zastavitelné, uvidíme ještě, jak se bude vyvíjet dál. Údajně podporuje prodej strategických městských pozemků, nevím. Kdyby třeba to nepodporovala, bude tady střed s koaličním partnerem ANO, které dostalo půl milionu korun. ANO dostalo od developera na svůj účet, dá se předpokládat, že... No. Takže jak budou potom v praxi tady ty mediace fungovat, to jsem strašně zvědavá, protože ty tvrdé zájmy stran, které v tom developingu se pohybují a prosazují ho, tak ta mediace, tam jsme, máme tu zkušenost, že nic takového nefunguje. Prostě buď budete poslouchat tak, jak si to bude ten developer, respektive strany přát, nebo ne. Tak třeba ten Passer Invest je typický příklad. Privatizace školních hřišť. Myslím si, že je známo, že Hnutí pro Prahu 11 je proti. My tomu říkáme privatizace školních hřišť. Prostě školní hřiště jsou v územním plánu veřejná vybavenost. Mělo by to sloužit veřejnosti ne ve smyslu komerčním, ale ve smyslu veřejného, opravdu toho veřejného zájmu se všem všude. Prostě není snad nic veřejnějšího než školní hřiště. To, co zahájil pan Mlýnský s ledovou arénou na školním hřišti, dobře víte, že jsme s tím nikdy nesouhlasili. A soukromý Hammersport, nic proti Hammersportu, myslím si, že v Záběhlici funguje dobře, ale nefunguje prostě nás na dětském hřišti, takže na školním hřišti. Tady ten konglomerát ředitelů, kteří podporují nebo podporovali tyto záměry, tenkrát radnice Mlejnského v tom pokračovala, samozřejmě radnice pana Jiravy, a chce to velkou odvahu, jak starosty, tak radních, s těmito věcmi něco dělat. Já si pamatuju v radě, že jakýkoliv odvážný názor byl po zásluze potrestán, chce to i právní zázemí, chce to hlavně tu vůli. Takže mluvit o mediacích a dohodách je hrozně fajn, ale ve chvíli, kdy se třeba rozhodnete, že uvozovka školní hřiště by měla sloužit dětem a nikoli v soukromému záměru, prakticky se ty věci strašně špatně vrací zpět. Prostě ten proces je dlouho rozjetý a jsem opravdu strašně zvědavá, jak s těmito záměry bude nakládáno. Protože mimochodem ten rozvoj umírní a tak, nastupujete do rozjetého vlaku, nejsme na zelené louce, nejsme někde na začátku, je spousta věcí dlouhodobě připravovaných, proto si i myslím, že obyvatelé jako měli velkou naději na nějakou na změnu právě politického vedení, proto aby se to, co se dělo, do dneška nedělo. A proto se právě obávám, že záměry, které už jsou rozjeté na školních hřištích a privatizace, nebo dokonce, když teďka není odvaha se vyjádřit k záměru Passer Investu, tak prostě poběží dál. A ten proces je v úzovkách nemilosrdný, pak to budeme na magistrátě, pak to. A ještě jsem se chtěla zmínit o roli městské části. Pan kolega říkal něco o tom, jak je to všechno v procesech a státní správní proces. Myslím si, že to je účelové tvrzení. Městská část je prostě účastníkem řízení, je významným hráčem v těchto záměrech. Já si troufám říct, že Hnutí pro Prahu 11, když bylo na radnici, mělo odvahu ty věci řešit. Mělo odvahu udělat tato setkání a snažit se o nějaké mediace, ale hlavně ctělo ten veřejný zájem. Takže trochu mi vadí, když se tady nakládá s tím, že kdo koho zastupuje, kdo koho nezastupuje, jestli ten, kdo vyhrál volby, tak vlastně ho vlastně nezastupuje. O spolek Zelené Rostyly, který 10 let působí na Rostylech a má opakovaně podporu veřejnosti, tak také jako nezastupuje teda lidi, tak kdo zastupuje ty lidi, jestli přijde 10 na výbor pro zemní rozvoj a jsou vlastně pozvaní od Hnutí pro Prahu 11, tak to jsou vlastně to nejsou ti správní lidi, protože správní lidi jsou ty jiní správní lidi. Jako to zastupování, od toho si myslím, že ty volby jsou, od toho je zastupitelská demokracie, respektive podpora lidí ve volbách a podpora třeba občanských spolků, z kterých my jsme vzešli. Takže to ctění toho názoru těch lidí si myslím, že třeba aspoň Hnutí pro Prahu 11 prokázalo opakovanou podporou místních obyvatel. Teď.
Děkuji, pan Prokop má opravdu nějakou technickou, protože... Pane předsedající, fakt 24, jenom faktická upřesnění, Pasir Invest a hnutí ANO. Pasir Invest věnoval 500 000 korun v roce 13 na kampaň poslanecké sněmovny. Nemělo to nic společného s hnutím ANO. Ano, takže, vás, to byla moje chyba, že jsem vůbec tu technickou připustil. Ještě pan Kulhánek a to je poslední, pak už technické. Já vám můžu reagovat, když pan Prokop mohl mluvit, tak já můžu reagovat. Právě pan Kulhánek ještě ano říkám, ale pak už zase ne. Prosím. Já bych ráda reagovala, protože pan Prokop obrátil na mě s dotaz poznámkou. 4.9.2017 přistal na účtu ANO 500 000 korun od Pasir Invest Group na transparentní účet, takže si to můžeme všichni najít. Neuplynulo asi ani 14 dní, aby se pan Prokop, pan Unger, pan Pasir, já nevím, kdo tam všechno byl, paní Krnáčová nechali vychodit uprostřed areálu Interlov v době, kdy žádala městská část Praha 11 o změnu územního plánu pro developera Pasir Invest. Prosím vás, pane Prokope, nedělejte z nás úplný pitomce. Dobře, dobře. Když tady padla ta zmínka o fungující máme z postupu v závěrnicích, tak jenom technicky dám poznámku, že se jedná o černou stavbu v chráněném území Meandry Botyče. S odvoláním HPP z radnice se ze ZMČ vytratil jistý bod informace o činnosti rady. Ačkoliv nejste ještě starostkou a starosty, chtěl bych znát váš názor na tento bod, jestli vám také chybí případně, pakliže jeden z vás se na postup starosty ocitne, tak jestli bez nějakých komplikací byste měli zájem tento bod opět do zastupitelstva zařadit jako jeden z radních. Děkuji. Já myslím, že jste zaznamenali za těch pár měsíců, že pan kolega Kos tady několikrát opakovaně navrhoval interpelace zastupitelů na radní, občanů na radní a opakovaně neúspěšně, takže já doufám, že se to třeba od příštího zastupitelstva změní. A mně se tohleto v vozovkách grilování jako líbilo, já jsem neměla nikdy problém, třeba když jsem byla v radě dělat reference svých kompetencí, až to tady vyvolávalo nějaké pobavení, že kdo jí psal ty projevy a kdo jí psal tohleto a tohleto, takže nemám s tím problém, naopak se mi vůbec nelíbilo, když potom se volil, já nevím, pan Štefek do rady, volil se pan Frej a nikdo nic neřekl, neřekli, proč tam budou, co tam budou dělat, jakou budou mít k tomu, no, ostatně pak Křiváček nám to dneska nezodpověděl taky. Takže aspoň v té úvodní diskuzi. Takže já si myslím, že to je rozhodně potřeba, jsou potřeba interpelace, je potřeba, aby radní referovali klidně každé zastupitelstvo, já si myslím, že to přesně k tomu patří. A to samé, aby občané měli možnost klidně v pevný bod se těch lidí ptát. Prostě kdo se bojí odpovídat, tak nemá co dělat v takovéhle pozici. Umírněný rozvoj. Tak já se chci zeptat a stačí mi velice krátká odpověď na zastavování území, který se nachází v nezastavitelném území, je v rozsahu 4 až 6 hektarů v kódu využití území G a E, zasahuje do městského systému zeleně, izolační zeleně, je v návaznosti na Michelský les, který je i součástí přírodního parku, je to systém ekologické stability. A zajímá mě, a je to jediné území, nebo pár území, který na území Prahy 11 je v současné době podle platného územního plánu nezastavitelné, ještě další území nezastavitelné je nad přehradou, jinak tady žádný nezastavitelný území nemáme. A plochy, které jsou rozvojové na území Prahy 11, jsou nevyčerpané, nejsou zastavěné. Tak jaký je názor, zda tenhle záměr je, odpovídá tomu, co tady bylo panem Jirkou Dohlánou řečený, uměrný rozvoj. Ohledně uměrněné rozvoje, já mám ještě, než na to odpovím, mám dva komentáře, jednu otázku, využiju tohoto dotazu. První můj komentář je, no, možná je to i dotaz. Pane kolego Jirko, já říkám, to koupaliště, o kterém hovořila paní Zelenková, tak má termín pro vyjádření zastupitelstva teďka v únoru, takže jako na co se chce čekat, když ten termín uplyne za 14 dní a už zastupitelstvo nebude mít šanci se vyjádřit.
Tohle se omlouvám, to mi přijde zvláštní. Prostě mám chuť navrhnout znovu zařazení koupaliště na jednání zastupitelstva, protože zastupitelstvo má šanci, já to zopakuju, se vyjádřit pouze na dnešním zasedání, možnosti nechat zadat magistrát takzvanou variantu C, prověření možnosti umístění, zopakuju prověření možnosti umístění veřejného koupaliště do lokality na Jelena. Takže odkaz na materiály, jako všichni to víte, územní studie, jak vypadá, je to 2 měsíce, takže zdůvodňovat, že nejsou materiály, je účelové. Další věc je, zaznamenala jsem, že kandidát, hlavní koaliční kandidát, sem tam říká, ptáte se mě jako pana Dohnala, nebo se mě ptáte jako starosty, nebo se mě ptáte jako nějak. A já si myslím, nejdřív řeknu názor, pak řeknu dotaz, že když někdo kandiduje na starostu, měl by vědět, kdo je jeho tým, jestli v uvozovkách ten tým v radě je ten, za který je schopen se postavit, protože, jak se potom říká, dělo se za Štylera, dělo se za Mlynského, prostě i morálně, i mentálně, já nevím jak, je prostě ten starosta svým způsobem odpovědný za to, co se pod jeho starostováním v té městské části děje. Já jsem se všimla, že se snaží nejenom kandidát po mé levici, ale i jiní říkají, já jsem jenom jeden hlas. Já jsem jenom jeden hlas v té radě, a tudíž, když jsem něco prosazoval, tak dalších 8 bylo, mě nepodpořilo a já za to nemůžu. Takže to vede k dotazu, využiju toho dotazu. Prosím tě, jak vnímáš svoji funkci nebo svoji ambice na starostu? Budeš jenom jedním hlasem a říkat nám na zastupitelstvu, já jsem to chtěl, ale oni ostatní nechtěli, tudíž jsem jenom ten jeden hlas? Nebo vnímáš svůj tým, za který tam mimochodem já bych v životě se nepostavila, protože já bych trestně stíhaná, no ODS do svého týmu nikdy nechtěla. Je to ten tým, který jsi vybral a jsi schopen se za něj morálně postavit, aby jsme řekli, zadohnala se, vrátili zpátky lidé z období, který tady už dávno neměli být. Přestože byla ukončena už dávno diskuze, Šárka Zdeňková položila ještě dotaz. Jestli Jiří je na to, ne, pan Barbašíček určitě ne, jestli pan, ne, nic, pardon, jestli se pan Dohnal ještě odpověď paní Zdeňkové, jinak předám slovo návrhovému výboru. Už je konec, dávno. Paní Zdeňková ukončila dotazy, Zelenková ukončila dotazy, pardon. Tak jestli Jiří chce ještě odpovědět. Já odpovím vzhledem k výsledku voleb, které nastaly v roce 2018, tak se za ten tým umím postavit, chci se za něj postavit, budu ho hájit, v případě, že budou problémy, tak je budu řešit. U nás si vyhrála. Kandidáti si samozřejmě mohou sednout. Aby se hlasovalo o jednom.